Dámy a pánové, Líšeňský sokol v proměnách času. My už jsme o Líšeňském sokolu sem tam v jiných přednáškách, které se týkaly historie Líšně, mluvili, ale vždycky jsme se jenom dotkli a dnes bychom chtěli tedy to celou problematiku Líšeňského sokola od jeho vzniku až do současnosti zhrnout s tím, že se podíváme, v jakých hlavních etapách ten sokol procházel v čase a jaký poselství z těch jednotlivých etap nám zhruba zanechal. Doufám, že k tomu dospějeme. V druhém polovině 19. století, když skončil takzvaný bachovský absolutismus, tady se odvolávám na středoškolskou látku z dějepisu, tak došlo k velikému rozvoji národnostního nebo národního dokonce i myšlení. No a samozřejmě se to odrazilo také v českých zemích, speciálně v pražských poměrech, kde pražští Němci, Tyrš a Fiegner, spolu i s další německou částí tehdejších pražských občanů dávali dohromady tělocvičné spolky, původně tedy na bázi německé, s tím, že pěstovali více méně starořecké nebo starou antickou kalokagateu, to znamená rozvoj těla i ducha, a chtěli tyto myšlenky šířit dál. Jenomže ty národnostní problémy do těchto spolků prorostly a tak se Tyrš a Fiegner osamostatnili, Němci se osamostatnili, Tyrš a Fiegner jako Němci se přihlásili spíše k Čechům a tak vznikly v podstatě dva takové směry, jednak německé tělocvičné spolky a jednak české. Tyrš a Fiegner tedy se začali dokonce psát česky a vzájemně se propojili přes jednotlivé sňatky a přes vzájemnou příbuznost a více méně se stali skutečnými zakladateli toho, čemu potom později, zhruba za 2 až 3 roky potom v 62. roce začali říkat Sokol a přijali oficiálně ten název Sokol, tedy jako oficiální název tělocvičného spolku. Ta myšlenka sokolská českého tělocvičného spolku se velice rychle rozšířila, dokonce v Brně zakotvila už také v tom roce 1862. A sokolové tehdejští brněnští začali šířit ty myšlenky také do jednotlivých částí Brna, okrajových, jako dnešní tedy Židenice, Julianov a tak dále, Královo pole. No a samozřejmě podnikali i výlety do tehdejší Líšně. Těch výletů bylo několik, máte je tam terminovány 69, 74, 77 a 85, čili zhruba 4 takové velké výlety, které ovlivňovaly myšlení tehdejší Líšně směrem k těmto tělocvičným aktivitám, spojeným samozřejmě s národnostním myšlením. Líšňáci, vzdělaní Líšňáci, jako například bratři Elplové, Šikral a Šíma, začali chodit právě do Sokola, do Brna a přenášeli potom z Brna tyhle ty myšlenky tělocvičné a národnostní sem do Líšně. Tím hybatelem a takovou tou jednoznačnou invencí potom pro založení Líšeňského sokola se stal druhý sokolský sled v Praze v roce 1892. No a po něm samozřejmě už dochází k zakládající schůzi sokola v Líšni 2. října. To byla taková slavnostní záležitost. Brňáci šli s fanfárami, s těmi sokolskými trubkami, s prapory a tak dále. Mluvili na těch schůzích tady v Líšni starostové jednotlivých jednot a tak dále. Zpívalo se. Byla to spíše taková manifestační záležitost. A ta ustavující schůze 9. října téhož roku, to už byla pracovní a vidíme v podstatě s ní jistý záznam, kdy byl na této schůzi už zvolen starosta Karel Vaněček, místostarosta Josef Holc a náčelník Antonín Šíma jako jakýsi takový základ tehdejší sokolské jednoty. Další členové jsou tam potom jmenovány a v těch základních listinách je máme samozřejmě velice dobře vyjádřeny. V tom závěru roku 92, před minulého století, tedy už Líšeň má svůj spolek významný sokolský, který obnáší 102 členů, to už nebylo na tehdejší Líšeň málo,
A začali samozřejmě sokolovat, jak oni tenkrát říkali, cvičit, tedy na chajdě. Chajda jako hospoda, víte, datuje svoji historii od napoleonských dob, tak už tenkrát stála. Stala se takovým centrem a konec konců jim je dodnes. No a tady na té chajdě, jakmile se celá ta organizace dala dohromady, tak podnikali výlety do okolí a šířili tu sokolskou myšlenku směrem do Slatiny, do Veletic, do Slavkova a tak dále. Zajížděli do Tišnova, do Blanska a z Brna v podstatě se stali také takovým prostředníkem toho šíření sokolských myšlenek směrem do tehdejšího venkova. Zúčastnili se dokonce i veřejného cvičení ve Vídni, čili komunikovali s vídeňským sokolem a v roce 1895 už cvičili na třetím všesokolském sletu v Praze a od té doby prakticky cvičili na všech sletech až do současnosti. Současně se rozvíjí také společenský život sokolský, hrají divadlo na zahradě Chajdy a postupně to divadelnictví se stalo samozřejmou součástí sokolského života, nejen normální divadelnictví personální, ale také, jak uvidíme, nebo jak jsme viděli v minulých přednáškách, loutkové. 1896 ukazuje ten Lišenský sokol i svůj takový, řekněme, vzdělanostní a národnostní aspekt v tom smyslu, že sepisuje petici pro založení České univerzity v Brně a také potom se účastní té známé manifestace, při které byl zastřelen jeden z těch účastníků, Pavlík, který má tu desku pamětní na Besedním domě v Brně. 1897 pořádají první šibřinky, což je taková sokolská slavnost, a když jsem pátral, z čeho to slovo vzniklo, to by vás možná zajímalo, tak to ve zeslovníku vyplývá, že jde o jakési šibření, které víceméně znázorňuje pohyb a takové to čimčarování vrabců, kteří se radují někde na písku a někde v keřích a žijí takovým pestrým a společenským životem. Takže ty šibřinky z etymologie toho slova je tak odvozena od takového vrabčení. Další, prosím. Tady se podívejme na několik fotografií z těch velice dávných dob. Tu první znáte už z minulých přednášek. Tohle toto je nejstarší fotka cvičitelského sboru Lišenského sokola z 1901. Vidíte tam na ní poměrně známá jména, například Schumbera, Neumann a tak dále. To jsou klasická lišenská vodička nebo kříž. To jsou klasická lišenská jména, která se v sokolské historii objevují poměrně často. Další, prosím. Ten společenský kvas v roce 1902, to znamená zhruba 10 let po založení Sokola, vede k rozrůznění české společnosti už na celou řadu dalších, řekl bych, z hlediska třeba národnostního, politického, náboženského, dalších tedy spolků. V Líšni vzniká například Orel v té době, dělnická tělovýchovná jednota, čili tam je ten aspekt sociální a tak dále. A teď ty spolky si začínají konkurovat, takže sokolové zakládají tradici takových pochodů Líšní, prakticky na každou sokolskou slavnost, včetně různých typů veřejných cvičení, divadel a tak dále, vycházejí od Cetínkového, od té bývalé hospody, čili zhruba někde, řekněme, pro mladší Líšňáky, z Kostelíčka a jdou Líšní až na Sokolovnu tím hlavním tahem a zvou na své na tehdejší veřejné vystoupení, na cvičení, na divadla a podobně. 1904 se v Líšni ustavuje ženský odbor. To, na to upozorňuji obzvlášť, protože ženská otázka v té době byla ještě poměrně značným tabu a Sokol se ukázal jako velice progresivní a velice pokroková organizace, která tu emancipaci žen velice silně prosazovala. V Líšni tedy už od roku 1904, kdy začíná cvičení žen a vedou je zatím muži, ale
později už vedou celou tu ženskou část sokolskou pod vedením své první náčelnice Terezie Čadílkové od roku 1913 jako emancipované členky Sokola. Zdůrazňuji to proto, že vlastně, když půjdeme do dějepisu, když jste si vzpomenete, že vlastně volební právo třeba žen u nás v Čechách a na Moravě bylo zavedeno až teprve v první republice, myslím, že roku 1920. Takže to bylo poměrně dávno předtím, celý ten sokolský aspekt, nebo ženské hnutí v sokolském aspektu, bylo dávno před rokem 1920. Sokol pochopitelně vzhledem k tomu národnostnímu ukotvení měl velice významnou činnost společenskou. Rozsáhlá byla činnost divadelní, čtenářská, zábavní a tak dále. A tam všude se ten národnostní aspekt tedy prolínal. Tady vidíme první sokolky v Líšni vlevo, dokonce je máme vyjmenovány a tady... Počkejte, já mám tady Helens, to je... Pro znalce, pardon, to je Anička Švehlová, že, nebo Antonie Švehlová, tak ne Anička, ani Antonie Tonka Švehlová, to je maminka Jindry Švehly, že, bývalého tady Sokola, majitele hospody kousek pod dělnickým domem. Jejich vedoucí v té době máte tady na tomto snímku, které byste možná některá ta jména starolišenská byste také znali. Další, prosím. Že se ty líšenské ženy emancipovaly poměrně dobře a velice rychle, vidíme tady legitimační lístek z roku 1912, oprávnění účastnice sletu, čili to uznání žen jako partnerek v Sokole je v Líšni naprosto jednoznačné. Další ukázka je, můžete to posunout? Ne? Nejde to? Nechce se? Ukázka, jak formálně tehdejší Sokolové si vyhrávali s těmi dokumenty a vyřizovali nejrůznější typy legitimací, průkazů v barevných, prostě byli, co se nám s tím stalo, byli velmi pečliví i po formální stránce, aby prokázali, že ti jejich členové jsou skutečnými členy organizace, které stojí za to být. Tady je například průkaz toho členství v jubilejním roce Sokolstva československého, které má to číslo jednací nebo číslo evidenční o jedno menší, než jsme viděli to předcházející. Další, prosím. Ta dokumentace kulturní, tu nám dokumentuje ten Sokolský pěvecký sbor z roku 1912, který vedl František Švestka, který sedí tady hned uprostřed, a to je známá osobnost líšenské kultury, která se nám potom prokopírovává od Rakouska-Uherska přes první republiku až prakticky do druhé světové války, jako taková vůdčí kulturní, umělecká, hudební a pěvecká osobnost a řídící osobnost těch pěveckých sborů. Tak začínal také, jak vidíte, v Sokole další. No a jsme v roce 1910, kdy došlo k takové značnému problému uvnitř té sokolské jednoty. Politický kvas se promítl i do tehdejšího Sokola, a protože členové Sokola samozřejmě pracovali také v různých politických stranách, tak se nepohodli a členové jedné z těch politických stran, která potom později, já nechci ta jména zbytečně jmenovat, jak se ty názvy těch jednotlivých politických stran měnily, ale ta strana, která potom se stala z ní strana národně socialistická, odešla ze Sokolovny do restaurace U Kalábů a založila v podstatě druhý Sokol, druhou sokolskou jednotu. Takže mezi lety 1910 až 1915 máme v Líšni dvě sokolské jednoty. Obě dvě pracují víceméně ve stejném duchu s tím, že hrají divadlo, cvičí, rozvíjejí ženské jednotky a tak dále a tak dále, a působí samozřejmě na veřejnosti, aktivně se zúčastňují i politického života
jednotlivých stran a spolu víceméně se nestýkají. Tehdejší vedení Sokola českého velice nelíbě celou záležitost neslo tu odloučenou jednotu u Kalábu do české obce Sokolské nepřijalo a ta jednota prakticky fungovala paralelně s normální jednotou, která žila na Chajdě a ta jednota u těch Kalábů byla až násilně prakticky první světové války byla podobně jako i ta Sokolská jednota původní mateřská na Chajdě byla zastavena a po té první světové válce už ta její činnost teda obnovena nebyla, takže vlastně zanikla. 1912 jsme oslavili tady na Chajdě v té původní mateřské Sokolské jednotě 20 let vzniku jednoty. Z té doby máme velice dobré záznamy kreslené, kolorované v našich archivech. Je to všechno velice pěkně doloženo. Byla v té době také založena kronika, je prakticky psána až do roku 1946, takže celou tu historii má velice dobře doloženou. A vzniklo také Družstvo Sokolského domu, které chce postavit vhodnou tělocvičnu a vhodný divadelní prostor a rozvíjet sokolskou činnost už ve větším prostředí, než bylo prostředí pouhé hospody Chajdy. No a tak v roce 1913 zakoupili Sokolové celou tu Chajdu, celý ten hostinec a postavili tu budovu malého sálu, kterou vidíte zde. Že? A to samozřejmě ten malý sál už umožnil daleko lepší cvičení než původní hostinské prostory Chajdy, umožnil rozvoj divadelnictví, my nakonec ten malý sál tam potom ještě uvidíme, že? Čili celý ten v roce 1913 celý ten sokolský život dostal takový krásný impuls a takový krásný moment, že se to celé rozšířilo, rozvíjelo a spělo do takového širšího záběru. Jenomže to už byl rok, jak jsem říkal, 1913 a v roce 1914 byl sled v Brně, sokolský brněnský, ukončen sarajevským atentátem 29. června 1914. No a to samozřejmě poté velice rychle Rakousko-Uhersko vyhlašuje válku a tak dále, to už znáte z historie. A 1915 v lednu Rakousko-Uherské mocnářství v podstatě přikročilo ke kroku, který můžeme označit jako první násilné ukončení Sokola a dokonce i persekuci některých jeho členů, například Josef Juránek a Jan Polák, líšenští občané, byli persekuováni za roznášení takzvaných protistátních letáků, etc., etc. Uvidíme, že ta persekuce sokolská je prakticky při každém takovémto společenském a válečném otřesu běžná. Další. Dostáváme se k další části, my to máme rozděleno na čtyři takovéto části a zatím jsme v dobrém čase, jak se dívám, tak než nám to tam naběhne. Celá válka v podstatě proběhla tak, že Sokolovna byla zavřená. Ku podivu nebylo zavřeno divadlo, takže v tom malém sále líšenské studentstvo hrálo divadlo. Ale Sokol jako instituce pracovat nesměl, cvičit se nesmělo. Ono také pravděpodobně nebylo v té době, kdo by cvičil, kromě žen, protože muži, pokud byli schopni, byli odváděni do uniform a odvádění tedy na válečné záležitosti na východní, případně jižní, západní frontu a tak dále. Můžeme? Nebo ne? Ještě nám to nenabíjá? Restaurace u Kalábu. Prosím? Restaurace u Kalábu, kde to bylo? U Slezáku. U Lípy. Jo, tak teď už je to jasné. Jo. Tak. A dostáváme se do roku 1918, když pomineme ten válečný konflikt.
Zajímavé je, že Rakousko-Uhelsko, totiž jak, zemí, jak umírá Franz Josef, staříčký mocnář, jak ho všichni známe, 64 nebo 65 let, myslím, vládnoucí, a císařem se stává jeho nástupník mladší, tak v závěru světové války, když Rakousko-Uhelsko cítilo, že celá ta jeho záležitost začíná být nejenom politicky, ale i válečně neudržitelná, tak povolilo spolky a povolilo Sokol, jak vidíte, 12.2.1918, tedy v době, kdy se ještě válčilo na všech frontách, takže činnost Sokola je obnovena. Prozatím je doktor Holc se stává starostou, František Kříž náčelníkem, Anna Macháčková náčelníci a tak dále, čili celá ta struktura sokolská začíná běžně fungovat. Na podzim potom velice dobře víte, že v roce 1918 vzniká Československá republika rozpadem Rakouska a tady Sokol dostává svou velmi významnou roli v tom smyslu, že je chápán jako branná síla a sokolské jednoty a Sokolové jako jednotlivci vstupují do prvních, řekněme, ozbrojených složek Mladé republiky, která nemá ještě konstituovány své instituce a vzniká takzvaná Národní stráž, Pluky svobody a tam všude fungují především Sokolové jako ti, kteří jsou schopni se postarat o pořádek v mladém státě. Jehož celý aparát pochopitelně se skládá teprve nově, protože rakousko-uherský aparát nechce ta nová republika plně přejímat. Takže Sokol se tady stává státotvorným činitelem. Z jednoho prostého důvodu je samozřejmě nacionálně nebo národnostně orientován, je dobře organizován a je sestaven z vycvičených a schopných, dejme tomu, aktivních mužů. Takže to je prostě ta část společnosti, která té Mladé republice přináší takový ten původní ozbrojený prvek, nebo řekněme ochranný prvek zatím. Že? A odráží se to také v tom, že Masaryk, jako samozřejmě člověk, který formuloval Československou republiku, který jí velel, co by prezident, že a víceméně ideový vedoucí. Vždycky, když došlo k určitým problémům, a víte, kdo znáte historii první republiky, že v první republice neustále padaly vlády, které byly voleny, tak zase padly a Masaryk vždycky koketoval s tím, že na nějakou přechodnou dobu bude jmenovat úřednickou vládu, aby se poměry v jednotlivých stranách, v jednotlivých partajích dali dohromady a byly schopny ty strany spolupracovat na slušném sestavení vládních činitelů. Takže Masaryk vždycky se snažil po nějaký krátký čas sestavit úřednickou vládu. No a vždycky, když sestavoval úřednickou vládu, ono jich bylo několik, tak minimálně polovina členů byla Sokolů, protože ze Sokoly se Masaryk vždycky domluvil, na Sokoly byl jistý spolech a ta sokolská kázeň a sokolské vlastenectví, které vyjadřovalo jistou prvořadost té republiky, tak to bylo prostě opěrným bodem vždycky v jakýchkoliv řešeních, tehdejších politických řešeních první republiky. Takže Masaryk se o Sokoly velice opíral. No a dokonce se opíral tak, že tady Josefa Scheinera, Líšeň má dokonce ulici Scheinerovu, já jsem se na ní narodil, že bývala to tedy tenkrát Nová a dnes je to Scheinerova, tak Josef Scheiner jako sokolský, jako náčelník Sokola tehdejšího, byl vrchním inspektorem armády právě v období vzniku České nebo Československé republiky v roce 1918 až 19, po dva roky tedy velel těm braným silám, které měla ta Mladá republika k dispozici. To je takový zajímavý moment. Když se podíváme zpět, tak válečné oběti byly značné pro Líšeňské Sokoly.
25 sokolů padlo, asi 25 sokolů bylo v legiích a ti se vrátili, že a velice intenzivně samozřejmě fungovali z hlediska vzpomínek a politické aktivity v Líšni a to mělo za následek, že ještě během roku 1918-19 nebo v tomto období enormně vzrůstá počet sokola na 345 členů. Z těch legionářů, o kterých jsem hovořil, 13 ruských a 5 italských dokonce vstoupilo přímo do Sokola a pro tuto dobu je znám a ještě potom několik let později velice chladný vztah mezi Sokolem a Orlem, který dokonce pamatuje ještě naše generace, když jsme chodili do cvičení, že i po druhé světové válce, to ono to trvalo. A ten chladný vztah prakticky vznikl z toho, že zatímco Sokol byl v podstatě státoprávní organizací ve vztahu k Československé republice, tak Orel, co by náboženská organizace inklinující ke katolicismu, také inklinovala spíš k těm starším strukturám Rakousko-Uherska. To nechci říkat pejorativně, protože historii Lišenského Orla jsem také zpracovával, ale je to prostě tak přemýšleli tehdejší lidé, dokonce přemýšleli ten katolický klér přemýšlel tak dalece, že v Čechách a na Moravě ani tak ne, ale na Slovensku ještě během první republiky v podstatě ten katolický klérus vydává usnesení, že vlastně žádný Slovák se nesmí stát členem Sokola. Jo, čili to byly velmi zajímavé a velmi tvrdé tehdy vztahy, které se prokopírovaly do politiky a potom se samozřejmě prokopírovaly do normálního života a vztahu členů těch organizací na jedné straně Sokola, na druhé potom Orla. V roce 1920 má Sokolská jednota 8 odborů, čili vidíte, jak se úžasně rozšířilo to spektrum činnosti, cvičitelský, vzdělávací, knihovní, finanční, divadelní, zábavní, pěvecký a hospodářský. To byl obrovský aparát, který se staral o tehdejší veřejnou činnost a o tehdejší veřejný život, že v roce 21 jsme se dočkali elektrického osvětlení Sokolovny, do té doby se tam svítilo samozřejmě otevřeným ohněm a vzniká také v této době braná četa se speciálním programem, má asi 40 nebo 45 členů a to byla četa, která byla poměrně dlouho orientována spíš na vojenské cvičení a vycházela z toho, že v počátcích existence republiky stále panovala jistá obava, aby nedošlo k nějakým zvratům, na něž by Česká republika nebo Československá republika tedy ještě nějak doplatila. Takže Sokolové pěstovali, bych řekl, i takovou ten ozbrojený moment, který by byl potřeba, když by Československá republika došla do nějakých konců nepěkných svého postavení ve střední Evropě ve vztahu třeba k německému vlivu, k německým organizacím a tak dále. V roce 1922 slaví jednota 30 let svého trvání, to byly enormní pěkné oslavy, veliké, celolíšenské a v té době také, můžeme jít dál, jsme obdrželi, nebo Sokolové si zajistili ten prapor, který máme dodnes. Tady ho vidíte s původními praporečníky Heřman Studinka, Bohuš Otisk, tady z Dlouhé, a Raimund Kladiva, to byl známý praporečník líšenský. Vidíte, to je ten prapor, který my dneska ze Sokolovny velice dobře známe. Další, prosím. A teď si projdeme některé fotografie týkající se právě těch 20. 30. let, tak, jak vypadaly sokolky a sokolové a jejich činnost. Tady vidíme velice pěkné foto z roku 1918. Zase tam znáte známá, nebo můžete vidět známá líšenská jména, Holcová, Kozlová, Konečná, tak Čadílková, Macháčková a tak dále. Tohle právě byla Čadílková, ta náčelnice celé té, ona velice brzo zemřela mladá potom, myslím, že kolem roku 20 nebo 21.
Další, prosím. Tady jsou, je cvičitelský sbor mužů v roce 1920, tady je právě Florian Kříž, který byl potom také dlouholetým náčelníkem a starostou Sokola. A zase tam vidíte další líšenská jména, Kozel, Spáčil, Juránek, že jo, Slouka a tak dále. To jsou všecko příbuzní či předchůdci těch jmen, které jsme znali ze svého dětství, kteří nás třeba učili nebo vedli v Sokole a podobně. Další, prosím. Tady se podívejme na tu společenskou činnost, o které jsem hovořil. Máme tady poskládány pozvánky například na ples v roce 21, že tady ho máme 22, tady máme zase o něco později, a tam honem to nechci, ano, 23, že tady je 27, tady jsou šibřinky z roku 26. Čili to byla enormní společenská činnost. Většinou ty pozvánky byly pěkně kolorované, pěkně stylizované, že chodilo se po návštěvách, ty pozvánky se rozdávaly, Sokol mezi tím vybíral nějaké ty peníze, etc., etc. A na těch zábavách hrála klasická Antošova hudba, známá líšenská hudba, která, vidíte, Antoš byl dokonce Sokol, je tady jmenován jako bratr Antoš, která v obou dvou generacích hrávala při nejrůznějších líšenských příležitostech dalších. Mluvili jsme o divadlech a o divadelní činnosti. Tady máte pohled na rok 1922, nedatované, nebo respektive blíže nevysvětlená fotografie, z jakého kusu v Líšenské Sokolovně to je. Já mám takový pocit, když jsem si to celé prohlížel, nikoho tam tady nepoznávám, ale mám pocit, jestli to není náhodou z perel paní Serafinky z Piskáčka, jestli si vzpomínáte na některé ty melodie známé, a tak dále. To byla typické melodie Piskáčkovi, které skládal ještě za Rakouska-Uherska, které přešly potom do první republiky a na líšenských jevištích a také na Sokolovní se enormně hrávali a naše rodiče běžně tyto melodie zpívali. Další. No a tady je pohled na výzdobu malého sálu tehdejšího sokolského plesu v roce 1923. Dnes to slouží jako herna stolního tenisu. Tenkrát to bylo i divadlo. Ta opona byla vystavena nebo vypravena a vymalována akademickým malířem známým. A později od roku 1932 se v těchto prostorách také hrávalo velice významné líšenské loutkové divadlo jako výborný fenomén sokolský propagační. Další, prosím. Teď jdeme v tom čase dál, k směrem 30. nebo k závěru 20. let. Tady je Florian Juránek jako starosta, tady ho vidíme se svým mužským ansámblem a s náčelníkem tehdejším Františkem Muzikářem. Tak vypadali líšenští sokolští muži v roce 1925. Další, prosím. Tak to cvičili ženy na veřejném cvičení na Sokolovně v roce 1927. Další. Tady máme další pohled na ženy s tím klasickým náčením, s těmi kruhy, nakonec umělecké gymnastky dodnes nebo gymnastky s tímto náčením dále pracují, že není to datováno, ale podle mého soudu jsou to opět zhruba 1925, 7, 8 a tak dále, možná 9, do nějakých 30. let, prosím. Tady je máte bez toho náčiní, a když se díváte na ty obličeje, tak tam určitě poznáváte staré líšenky. Já, když jsem si to detailně prohlížel, tak tam celou řadu těch obličejů znám, i když už je nedovedu jmenovitě tedy uvést, případně pojmenovat. Další, prosím. No a dostáváme se do takových problémů v počátcích Nové republiky. Ty společenské, podobně jsme si říkali, byly dost neurovnané, ten politický kvas a vliv a
tlak jednotlivých politických stran, přetahovat si členy, být lepší než politická strana jiná, mít větší ohlas v líšenském publiku než jiný spolek, etc., etc. To všechno hrálo roli, takže strana národních demokratů odchází ze Sokolovny pryč a to znamenalo také, že se rozpadá pěvecký sbor, zeslábla divadelní činnost, nastoupila zase filmová licence, takže to divadlo bylo zatlačováno do pozadí. Nicméně v této době se Sokolové dali dohromady v tom smyslu, že pod Františkem Veselým, starostou, vybudovali novou Sokolovnu. 12.8.1928 ji dokončili. Tady na této fotografii vidíte, jak kopali písek na stavbu Sokolovny. Dovezli už v říjnu 1926 272 fůr z této oblasti. To je oblast, jak jsem se na tu fotografii podrobně díval, kde potom později bývá Líšenská Langrova pískovna a dnes tam stojí teda část líšenského sídliště. Vybudovali tedy Sokolovnu a začali v ní cvičit. Tady už je gymnastické družstvo Líšenského Sokola, které možná z části pamětníci velice dobře znáte. Pepek Král, jak vidíte, byl z nich největší, že tady je Josef Pivoňka, konec konců otec našeho spolužáka a vrstevníka, tady se obracím na své spolužáky sedící vpředu, že Vašek Houbal, pozdější profesor medicíny na Masarykově univerzitě, že dál je tady Ryša Smutný, to je otec v podstatě pozdějších sokolek pracujících v Sokole v podruhé světové válce, o nich si ještě něco řekneme, a Varvažovský, Pepek Varvažovský, který byl potom po válce dlouholetým náčelníkem a starostou Sokola v letech 40., 50., až 60., 70. a tak dále. Takže tolik k tomu gymnastickému družstvu, které by mělo vynikající úroveň, jak si ukážeme ještě za chvíli na některých cvicích. Paralelně s tím se samozřejmě rozvíjela i ženské tělocvičení. Tady vidíte družstvo žen z roku 1929 s vedoucí Anou Hradovou vpředu. Další. No a tady vidíme pozdějšího profesora Závodníka, který sepsal celou řadu historií Sokola a postupně ty jednotlivé rukopisy formoval do tištěné podoby a v roce 1972 je vydal. Ovšem v takové problematické době po roce 68, takže to vydání je trošičku politicky, dejme tomu, orientováno, motivováno tehdejší dobou po roce 1968. Ten Závodník byl vynikajícím nebo výborným gymnastou, organizátorem a vedoucím mládeže. Tady ho vidíte jako vedoucího dorostenců, z nich také už některé pamětníci poznáte. Toto je Pepek Čtvrtníček například, že toto je Krahula, který později právě u Slezáků vedl tu hospodu, o které jsme hovořili, že toto je Studínka například a další bychom mohli také tam možná rozeznat. Další. Prosím. No a tady je už první fotka žen a mužů společná, kterou jsem našel dokonce v našem osobním rodinném archivu, protože toto je moje maminka, když ještě zdávno nevěděla, že bude mít takového syna, jako jsem já třeba, nebo jako byl můj bratr, ještě za Svobodna, tedy Vojtková v roce 1931. Ale vidíte, už tenkrát už bylo možné, že ženy se dávaly dohromady s muži a dokonce se i fotili a potom i cvičili společně, etc., etc., prosím. Podívejme se v 30. letech, jak vypadaly některé fotografie. Tady je veřejné cvičení, o kterém hovořil jsem o tom, že líšňáci vždycky šli průvodem a zvali na veřejné cvičení. To je jedna část toho průvodu, která také jde od kostelíčka dolů a jsou to v podstatě tedy žáci a za nimi žákyně a tak dále. Vidíte, že v těchto dobách byl ten zájem, alespoň u mládeže, enormní, jenom to nejsou dospělí, to jsou všecko děti v podstatě tady. Další, prosím.
Mluvili jsme o té společenské stránce, plesy na Sokolovně byly vždycky velice vyhlášené, lístky byly těžko k mání, Sokolové prakticky všichni s manželkami se na nich scházeli a společně bavili. Tady vidíme praporečníka Ríšu Smutného, jedna v kroji a jednak tady na Šibřinkách s manželkou a s nějakou dvojicí, kterou já tady tu paní nebo dámu tu obličej znám, ale bohužel jméno už si nevybavuji. Další. Pokud byste někdo věděli, prosím vás, připomeňte mě to. No, velice zajímavé jsou sletové pohlednice, které nám odrážejí i společenský posun nebo společenské posuny během času. Když se podíváte na sedmý sokolský sled v Praze z roku 1920, tak to ukazuje ta sletová pohlednice Sokola, jak tu naši vlast z těch bouří a rozpěněného moře a z toho rozbouřeného oceánu a z té bouří historických, jak vyzvedává a zachraňuje ji a nese ji na pevninu. Tady už je sokolský sled 26. rok rozjásaný v samostatné republice a tady v roce 1932 už sokolský sled, který nám ukazuje toho Sokola, jak si v takovém, bychom řekli, vojenském ustrojení přísném a přesném a uvidíme na dalších fotografiích při jiné příležitosti dál, že to ústilo potom už v takový, řekněme, zase prvek národnostně braný nebo obraný a spíše vojenský. Všechny ty plakáty a celá ta propagace sokolské myšlenky. Další. V těch 30. letech ještě pro dokumentaci jsem vám tam dal, jak Sokol se snažil získat přízeň dětí. Vidíte, že pořádal například dětské radovánky s bohatým zábavným programem. Dokonce průvod dětí vycházel také od Setínkových, procházel v krojích celou Líšní a tak dále. To bylo velice atraktivní, děcka to měli velice rádi. A jak vypadala kandidátní listina Sokola v roce 1929 do předsednictva výboru a tak dále a tak dále, do rozložení funkcí. Vidíte, že to byla enormní organizace ve srovnání, kde je Milan Honek, ve srovnání s naší organizací něco nepředstavitelného. Vidíte, velké předsednictvo s náměstky a tady jsem vám dal X-ku, protože je tady jeden moment, který se prolíná bohu žel, teda historii Líšenského Sokola v každé generaci. Je tam jmenován náčelník, vidíte, je to ten závodník, a náčelnice je vytečkovaná. Takže také měli potíže s náčelnicemi a my máme ta potíže s náčelnicemi, Milane, dodnes. Že? No a ve výboru tam vidíte zase známá jména, dokonce Honek, teď jsem ho jmenoval, že jo, Švehla, Rutár a tak dále, muzikář, Smutný, Truxa, to jsou všechno stará líšenská jména, která kolem Sokolovny velice dobře znáte, Papež, že etc. Měli tam dokonce rozhodčí soud, měli náhradníky toho rozhodčího soudu a speciálně jmenované praporečníky, kteří se starali právě o ten praporečník. V této době to byl bratr Josef Drápal a Svánovský Jan. Další, prosím. V té divadelní činnosti jsem vám připravil jeden plakát, který ukazuje, že hrávali i tu známou Noc na Karlštejně, která je dodnes velice populární a díky tomu filmu, že tady je z 20. srpna 1932, kde Karla IV. Hrál náš potom řídící učitel na škole Marcel Štajmík, že? A Štěpána vévodu Pasovského hrál Cyril Wagner. To byl inženýr, který byl velice zřejmě aktivní, Sokol, inteligentní člověk, leč brzy potom umírá jako mladý. Nevím, neznám tu jeho historii celou. Další, prosím. Krize 30. let, hospodářská krize, samozřejmě zasáhla velice intenzivně i Sokol. Celá řada Sokolů odchází, protože samozřejmě jsou nezaměstnaní, nemohou platit příspěvky, musí se nějak starat o rodinu, schánět práci mimo Líšeň, etc. Takže dochází k velmi významnému poklesu členstva a do vedení té jednoty, jak se můžete sami přesvědčit, se dostávají lidé,
lidé, kteří jsou v té době majetní, zabezpečení a v podstatě jsou to živnostníci anebo hospodští, že Eduard Neumann, živnostník, Josef Král, šlachta, náčelník, vzdělavatel Alois Papež, řezník, jednatel Jindřich Švehla, hospodský, etc. Takže vidíte, že tito lidé prakticky, kteří jediní měli, řekl bych, takovou finanční a existenční jistotu, převzali tenkrát vedení Sokola, ale byli velice pracovití a snažili se opět teda ten počet členstva nahradit a zvednout. Měli intenzivní vzdělavatelskou činnost. V té kronice se uvádí, že proslovili 322 proslovů za ten rok, 8 přednášek, 17 besídek, 76 hovorů, 2 koncerty, 2 divadla a 10 loutkových představení. To vše mimo cvičení a tělocvičení a mimo ty veřejná vystoupení tělocvičná. Čili vidíte, že to byla činnost naprosto dneska nepředstavitelná a enormní a dokonce vydávali přes ty problémy finanční, vydávali vzpomínková fota na zesnulé významné členy jednoty. Tady vidíte některé z nich, Karolina Sedláčková, Josef Sehnal, rodiny Sehnalovské, nejstarší člen, že tady máme od Vaška Fice, dědečka, že a tak dále, čili to jsou, a tady je Cyril, Wagner, jo, teď se mě přehodilo to jméno. Čili ty fotografie, jména, případně vzpomínkové určité takové glosy byly cokoliv tehda vydávány v speciálním formátu a šířeny po Líšni, čili ta organizace se o své členy eminentně tedy a velice starala a snažila se tu svoji organizaci skutečně zviditelnit a ukázat Líšni, jak spořádaně, řekněme, a občansky hrdě pracují a žijí. V druhé polovině 30. let, pochopitelně s to vzhledem k mezinárodní situaci a hlavně k tomu nebezpečí vzrůstajícího, zmáhajícího se nacismu za našimi pohraničními horami, tak zvyšuje se i vzrůst zájmu o Sokol a počet členů zase koncem 30. let další se zvyšuje. A tady vidíme některé ukázky z tohoto období. Například na veřejné cvičení Sokolky zvali, podívejte se, jak vypadaly tehdejší ženy v 36. roce další. Tady jsou další typy těch sokolských krojů, další. Tady je společné foto mládeže zase z druhé poloviny 30. let na Chajdě. Když se podíváte velice pečlivě, já jsem vám tam dal ty šipky, tak tam uvidíte některé členy Sokola, které jste velice dobře znali. Tady je Raja, Langer, příjmení ano, Raja Langer, vedle je Sujna, že by bývala náčelnice. Toto je Olina, nebo Olga Hrochová, později Handlová, naše učitelka z národní školy, že tady je jeden z rutarů. Těžko poznáme, jestli je to starší nebo mladší. Oni byli na sebe podobní a v tom klukovském nebo mládežnickém věku to těžko rozliší. Myslím si, že je to starší, že je to Mirek Zdeněk, byl přece jenom o něco mladší. No a když bychom šli tady po těch dívčích obličejích, tak bychom ty líšenské obličeje tam také poznali. Další obrázek. No a v závěru 30. let samozřejmě sokolská cvičení byla díky tomu vlasteneckému nadšení, které vzrůstalo, byla velice hojně navštěvována. Tady vidíte průvod, který vedou praporečníci Varvažovský Smutný a jméno tohoto Sokola už jsem zapomněl a musím se k tomu propracovat. Toto je pohled na Sokolovnu, kde byla postavená hrazda kruhy, byly postavené takto na cvičišti a tady cvičí sice nějaké dorostenky. Vidíte ten enormní zájem obecenstva, že, který zvláště na této a této straně potom na té jižní byl veliký. Nakonec to tady vidíte na tom dolním obrázku. Vidíte,
protože už je to cvičení, které je po 36. roce, protože měšťanka budova školy, tedy měšťanské, už stojí. A tady cvičí Rejša Smutný, rozpor, s kterým nakonec Gajdoš 2 roky předtím zvítězil na olympijských hrách v Berlíně. Prosím? Kdo jsem řekl? Gajdoš Hudec. Alois Hudec, pardon. Pardon, já jsem byl na Gajdošově ulici, protože tam je jeho rodný dům. A když spěchám, tak samozřejmě člověkovi se to trošičku přehodí. Takže vidíte, že Ryša ten rozpor uměl také. Tak další. No a jsme v roce 36 a 38. O té znostřené mezinárodní situaci jsem hovořil a znáte ji všichni buď z autopsie, anebo z dějepisu. V 38. roce Sokol svolává členský večer, na kterém všichni přísahají věrnost České republice, dokonce ho podepisují. To je období, kdy v České republice je 900 tisíc členů Sokola. Každý 10. člověk v republice byl Sokol, včetně nemluvňat a tak dále, počítáno čistě statisticky. To byla obrovská organizace. Na 10. sletu v Praze cvičila armáda i letectvo, že za přítomnosti samozřejmě nejvyšších představitelů. Petr Juránek v Líšni byl zvolen předsedou Sdružení spolku v Líšni. Všichni se dali dohromady, řevnivost byla zapomenuta a takový ten antifašistický postoj se dával najevo tím, že spolky cvičí společně v tělocvičně Sokola, že, a čekají pochopitelně, jak se ta mezinárodní situace vyvine. Vyvinula se bohužel tak, že vzniká v 39. roce Bement und Möhren, že protektorát Čechy a Morava. Spolky jsou víceméně násilně komprimovány, sloučeny do instituce, které se říká Národní souručenství. Mimo to Národní souručenství nesměl být žádný spolek. Vše muselo být organizováno a kontrolováno. To je v každé totalitě, uvidíme to po 48. roce znovu, že je kontrolováno státem. No a ty počátky samozřejmě okupační a tohoto spolku Bement und Möhren, toho okupovaného státu, v podstatě byly provázeny enormním, řekli bychom, odporem právě ze strany sokolského členstva proti té moci zahraniční, německé, speciálně fašistické. Že, no a tak dochází k tomu, že 12.4.1941 říšský protektor von Neurath, že nařizuje Eliášovi, tehdejšímu předsedovi vlády. Sokolská organizace se stala shromažditím otevřeného i tajného odporu proti říši. Žádám vás, abyste nařídil, aby s okamžitou platností až na další byla zastavena činnost svazu, žup a celého v podstatě teda Sokola. Tady se mě to překrývá, tady se omlouvám. No, Eliáš samozřejmě poslechl, tak možná, když už jsme u jeho jména, chtěl bych upozornit na to, že to byl sám odbojář, byl to generál, že byl to voják a skončil v podstatě na popravišti pankráckém jako jediný předseda vlády, který byl takto v podstatě v tehdejších dobách popraven z těch okupovaných území. No a von Neurath později před Norimberským tribunálem, kde vypovídal právě o celé této záležitosti protektorátní, ještě když byl tedy skutečným, když byl protektorem, že poté víte, že přišel Heydrich a celá ta německá hierarchie se trošičku přeskládala. Von Neurath přišel do pozadí a stal se takovým víceméně méně oficiální postavou, ale v Norimberku prohlásil, že Sokol byl nejnebezpečnější protistátní organizací a to jsem nemohl strpět. Takže ta represe vůči Sokolu potom v tomto období 41-42 byla enormní. O tom jsme hovořili už v souvislosti s druhou světovou válkou. Kolem 11 tisíc Sokolů bylo restringováno, umučeno, zabito, zastřeleno a tak dále v koncentračních táborech, etc. Sokol pochopitelně potom odchází
prostřednictvím některých svých členů do zahraničního odboje, to také znáte. Z našich členů zahraniční padli letci Brajcetl, Poledník a Kocourek. Otisk potom pracoval a bojoval v partizánském odboji. Z dalších lísenských členů nevojenských, Alois Kučera, Keberle a Jan Vybral, byli mučeni a uzavíráni v koncentračních táborech a já si myslím, že při každé příležitosti se těmto lidem musíme poklonit. Další. No a dochází k tomu, že během takzvané první Heydrichiády je 22.10.41 jednota rozpuštěna, poté vymazána ze spolkového katastru, po ní nezůstává de jure v podstatě vůbec nic, že? A sport tehdy během okupace a během existence protektorátu Bemetton-Beren je povolen pouze v rámci takzvaných dělnických tělovýchovných jednot. Je to z prostého důvodu, samozřejmě fašistické Německo potřebovalo pracovní síly, čili museli samozřejmě ty pracovní síly nějak udržovat a tak povolili činnost těch dělnických tělovýchovných jednot. Tam celá řada sokolů také sportovala. Tady vidíte basketbalisty, kteří zakládali během okupace v podstatě ten nový sport v Líšni, tu košíkovou nebo ten basketbal. Vidíme tady Rutara staršího, Mirka, Rutara mladšího, Zdenka. Tady vidíme Kochvasra, dlouhodobého lékárníka v Líšni, tady potom Hodu, učitele také v Líšni a možná, kdybychom šli do dalších detailních pohledů, že bychom určili i další tváře z tohoto tabla. Další a můžeme jít dál. No, tu druhou světovou válkou, to pokud jste, teď se podívám na hodiny, tak teď už musíme trošku přidat. Měl jsem to tak na hodinu 20 minut, takže to bude tak hodina 30. No. Doufám, že vydržíte. A teď abych navázal, jo, tak se dostáváme prostě k té části už poválečné, protože o válečných záležitostech jsme v těchto parketách už přednášeli. Kdo tady na nich byl, tak si možná na to vzpomíná. V 1945 tedy obnovujeme Sokolovnu, která byla poměrně dost zničena. Byly tam desetitisícové nejrůznějších polovkách desetitisícové ztráty. Je v té době pochopitelně enormní zájem o Sokol. Vzrůst vlastenectví po té válce je evidentní. Dokonce v některých údajích čteme 846 cvičenců. To je počítáno samozřejmě i s mládeží a s dětmi, ale i tak je to číslo veliké. Starostou je tehdejší ředitel měšťanské školy František Pokorný, náčelníkem Pepek Král, náčelníci Hošková. Za kolaboraci během okupace bylo vyloučeno v té době 8 osob. No a začíná v enormní péče o mládež, jezdí se v Sokolově, jezdí na tábory, například na Chvojnici, na Rakovec, na Oslavu a některé sestry jdou do významných sokolských škol, například Líba Minařiková, později Navrátilová, studuje rytmiku v sokolské jedné Sokol, Jindra Pokorná, náčelnice národní tance, rozvíjejí se sporty, jako je basketbal, volejbal a stolní tenis. Tady se podívejte na sokolské kroje, které, ta fotografie není datovaná, ale podle toho, jak tam vypadá Staňa Kalandra, že tak si myslím, že je to už poválečný rok 1945. Tady je Evička, učitelka z Palacké, tiskař, jméno Roskydálková, že? Tady tohle z toto. To je Sujina, že bývala náčelnice a tak dále. Takže to si myslím, že je fotka krojů už v Nové republice 1945. Samozřejmě Masarykovská vzpomínka
přetrvává i celou válku a Sokolově se prakticky k každému výročí Masarykovi, ať už k narozeninám nebo k úmrtí, nějakým způsobem veřejně vyjadřují. Tady je vzpomínka velice, řekl bych, rozsáhlá, rozlehlá 14. září 1946. Jak vidíte na programu, byl samozřejmě Seifertovské básně, Dvořákův kvintet, verše, zpíval se Teče voda, teče Boleras a tak dále. Četli se některé práce nebo projevy Edvarda Beneše, že vzpomínky Scheinflugové na TGM, líšenští muzikanti hráli na house, a tak dále, zpívala se hymna, čili byla to veliká sláva a velice, řekl bych, dojemná vzpomínková slavnost, samozřejmě nabývající na intenzitě právě tím, že byla krátce po okupaci po roce tedy 1945. Další, prosím. No a to už je pohled na nás, na žáky. Možná, že se tam někdo z nás uvidí. Veřejné cvičení v roce 1946, tady je nejmladší Hrubý, toto je Karel Březina, toto je Pepek Pivoňka a ty, to jsou, tady je Ruda Řezniček a někde jsme tam všichni tři nebo všichni čtyři, co tady jsme zabudovaní v těch, mezi těmi mladšími žáky. Další, prosím. Tady jsou starší žáci, také bychom tam našli například tady Roberta muzikáře a tak dále. Vidíte, že ta cvičení byla velice, velice teda navštívená i po válce, i v tom 46. roce. Loutkové divadlo hrálo, jak vidíte, nejenom v té době pro děti, ale také pro, kde to tam máme, pro dospělé, jo, tady je to. Pro dospělé, že hru například My chceme draka a ten výnos byl věnován na tábor dorostu. Ty tábory se chápaly jako ozdravné po válce, protože my všichni děti jsme měli rachitické problémy, že, takže ta společnost se snažila, abychom alespoň během léta načerpali síly, adekvátní síly a tak ty tábory byly poměrně dost dotovány, společensky obhospodařovány a byly velice oblíbeny. Další, prosím. Tady jsou pohledy na ty tábory, tohle toto jsou vedoucí právě tábora na oslavě v Kuroslepech, Robert Sedláček a Zdenek Sehnal, oba dva už tedy mezi námi bohužel nejsou a toto je naše generace, tady je právě Milan Souček, vidíš se tam? Jo, jo, já si myslím vedle, že to seš ty, Ádo, seš rozmazaný, že jo, a tak dále. Tady je zase ten Hrubý, toto je Černý z Palacké, Johnny Kameník, to je Sokol, který bydlí naproti Sokolovny přímo. Znáte tam naproti hospody ten jednoposchodový dům a tak dále, 37. ročník. Takže to je prostě naše generace další. No a přichází potom krátkém vzrivu společenském o 48. rok. Vám všem známý komunistický puč, Klement Gottwald mluví na Staroměstském náměstí. Tady ještě není ten vymazaný Klementis s ním. Oni postupně všichni byli vymazáváni z té fotografie, až tam Gottwald zůstal sám. To je známá historie. A ten komunistický puč si uvědomuje v únoru už, nebo velice rychle po únoru, že na červen, nebo na přelom června července je svolán sokolský sled. Je? No a to je politikum, teda povídce prostě pro tenhle ten typ komunistické, dejme tomu, vlády velice nepřijatelný. A tak samozřejmě nejenom z tohoto důvodu, ale i pro tento důvod dává do hromady takzvané akční výbory. A ty akční výbory měly za úkol velice rychle po únoru očistit celou společnost od protispolečenských živlů. A samozřejmě také měly zabezpečit to, že na sletě nedojde k žádným protikomunistickým, protispolečenským, jak oni tenkrát říkali, demonstracím. A tady vidíme jeden velice zajímavý líšenský dokument, pokyny pro vstup příslušníků dělnických tělovýchovných jednot do Sokola. Je to
je to, vidíte, že je tady datum, že vstup příslušníků DTE do Sokola se uskuteční podle pokynů vydaných ústředním výborem Sokola co nejdříve, nejpozději však do 18. dubna. Čili toto bylo vydáno mezi únorem a dubnem, že někdy v březnu, a mělo zabezpečit v podstatě, že ten dělnický vliv v jednotách sokolských bude tak silný, že sled proběhne bez nějakých prostě proti komunistických demonstrací a v souladu s tehdejšími pokyny, pokyny tehdejšího vedení státu. Čili ten nový režim velice spěchal, aby tu sokolskou organizaci dostal pod adekvátní kuratelu. Další. No tak a v Líšni se samozřejmě ten sled chystal. Jak se chystal? Zveme na veřejné činění, cvičení 9.5.1948, to znamená v květnu. Tady jde praporečník Ryša Smutný v čele průvodu, toto je Marie Valtrová. Bohužel tady Marka dneska není a tohle toto je Vlasta Hrličková Zezulová, čili některé žijící ještě sokolky ho provázeli jako dorostenky. Další. Tak vypadal ten čelo toho, nebo začátek toho průvodu, čelo zřejmě šlo ještě dál vpředu. Toto byla ženská část, tady jsou dorostenky, že a tak dále, tady jsou žačky. A zatím teprve přicházejí žáci, dorostenci, muži, čili ten průvod byl skutečně mohutný. Takhle vypadali například muži, část toho průvodu, další. Toto už je veřejné cvičení na Sokolovně, kde cvičili dorostenky z kruhy, to bylo to známé cvičení na sokolském sletě, další prosím. Vidíte, že to bylo enormně zase obecenstvem navštíveno, to byly tisíce lidí na Sokolovně, které to sledovali, další prosím. Toto je zajímavá fotografie, také z téhož cvičení. Podívejte se, jak v podstatě sokolští muži perfektně ovládali prostná, že tam nevidíte nikoho, kdo by tu ruku snad kromě této ruky jedné, že by ji držel nějak odchylně. To bylo perfektně nacvičeno dlouhodobým cvičením a žádné další potom spartakiády už nikdy takové, řekl bych, dokonalosti, tak jak sokolská cvičení, nikdy nedosáhly. Gymnastické družstvo, které jsme si říkali, už existovalo před válkou, bylo doplněno o některé mladé gymnasty, tady je Staňa Poláček, tady je Kalandra, Staňa Kalandra, že z těch starších Varvažovský, Smutný a Pivoňka, že Pepek Pivoňka, tady ty tři, bohužel já je znám, ale jmenovitě taky rychle nedovedu pojmenovat. Takže ti nastoupili a cvičili na hrazdě, na kruzích, etc. Zase na všech těch nářadích, vidíte, tady jsou bradla postavená, čili to Sokolové se prezentovali úžasným způsobem v tom 48. roce. To cvičení veřejné dopadlo perfektně, oba dva tady borci, gymnasté, Ryša Smutný a Pivoňka jsou spokojení, takže si udělali fotografii na rozchod, že ostatní už odcházejí spokojeně domů, takže mají foto na rozloučenou. A dostáváme se do června. Všesokolský sled v Praze byl celospolečenský velice už předtím vítán celou řadou společenských akcí, například vydáním nejrůznějších typů známek, další. A jedeme v podstatě tedy na sled, že tady máte ekipu ženskou sletovou, tady ekipu nebo družstvo a mužstvo sokolské sletové, toto je Jindra Pokorná, tehdejší náčelnice, a když jsme tady mluvili o Blaže Slezákové, čili mamince tady naší dnešní přítomné návštěvnice, tak tady vedle je fotografovaná Blaža s ní. Já jsem tu fotografii samozřejmě udělal tak, aby tam zůstala jenom náčelnice, že jako persona zodpovědná za tady tenhle ten celý ansámbl žen. Pro další. Tady máte líšenské dorostenky právě ze sletu z toho 48. roku. Tady je Jarka z Palacké, Četník, Lobo. Tady bydlí s Wagnerem, dneska Wagnerová.
vidíte, za svobodná. No, Jarka Wagnerová bydlí tady pod Dělňákem, ještě žije. A všechna ta, když se podíváte na ty obličeje, tak pokud jste starší líšňáci, tak je všechny ty líšenské tehdejší dorostenky znáte další. Tady jsou dorostenci, kteří cvičili na takzvaném tábornickém vystoupení. A když si to vezmeme, Mirek Řezníček, Zdenek Papež, Zdenek Sehnal, Lojzek Hrubý, Čáp, že? Mačenka, Svoboda, Švehla, Sedlák a tak dále, že čili ještě je tam Robert Muzikář a další, že čili celá ta v podstatě ekipa našich vedoucích, kteří nás vedli jako vedoucí, když jsme byli dorostenčíci nebo žáčci. Další. A tady je pěkná fotka právě vás dvou přítomných. No, já myslím, že bychom jim měli zatleskat, protože dva tady sedí mezi námi, že tady je Milan Souček, že? A tady je Áda Rusňák, kteří sedí vedle sebe. Jo. Tady je bratr Ády Rusňáka. No a pak jsou tady ostatní. Tady je ten Staňa Šenkýř, který tomu divadlu věnoval toho háfajícího psíčka, který dodnes vám slouží, doufám. A pak jsou tady ostatní líšenští sokolové. Já tam nejsem, bohužel, a dodnes mě to vhání slzy do očí. Z jednoho prostého důvodu, pokud máme čas, tak dovolte, abych to tam dodal, tu osobní vzpomínku, která mě celý život pronásleduje a mrzí. Nás bylo samozřejmě, jak jste viděli v tom průvodu, enormní množství a nasled byla jenom povolená část, nasled mohlo jít jenom, dejme tomu, těch 10, 12 nebo 15 těch žáčků cvičit. A my jsme ale byli v Sokolovně a cvičili jsme, to byly tři řady cvičenců a tam bylo cvičení, kdy jsme se drželi ve dvojičkách takhle za ruce a tak jsme se přehýbali. Znáte to dětské cvičení ve dvojičkách? Že? No samozřejmě my jsme u toho kluci blbnou, že? A mně se stalo, že jsem s tím svým kolegou nebo kamarádem, bratrem, s kterým jsme cvičili, samozřejmě spadli, pač buď on mě žduchl, nebo já jeho, to se tam dělali takové. Spadli jsme a Josef Irajn, který stál na jevišti a tak se na nás díval, tak jenom pískl, že a vy dva domů, ven. Vyloučil nás ze sletového cvičení. Já jsem se styděl přijít domů a už na této fotografii nejsem. Takže cvičil jsem sice na sletě v Králově Poli, to byl slet župní, ale do Prahy jsem nejel. Tak a dodnes říkám, dodnes toho lituji další fotografie. No a jsme v podstatě teda na tom sletě. Sled proběhl jako manifestace sokolských ideí, to znáte všecko z historie a prakticky pochodoval pod tribunou s Gottwaldem, už tehdejším prezidentem, až mezi tím Beneš odstoupil, že? A sokolové dávali najevo nesouhlas s tehdejším režimem tím, že jak pochodovali pod tou tribunou, tak všichni odvrátili, když tam byla tribuna, odvrátili tvář na druhou stranu a procházeli takto, že? No to byla prostě naprosto potichu, bez jakéhokoliv provolávání, bez jakéhokoliv projevu odvrácenou tváří. Možná, že pamětníci si vzpomenete, že něco podobného udělala Čáslavská na stupni vítězů v Mexiku, když přebírala medaile a hrála se československá hymna, tak také sklonila hlavu takto. Je. Čili to byl starý sokolský protest z 8. Bylo to proto, že mezi tím došlo k okupaci Československa tehdejší Varšavskou smlouvou, že v tom 68. roce. Ale teď se vrátíme do toho 48. Sokolové také odvrátili a pochodovali mlčky a Gottwald to samozřejmě nemohl přenést přes srdce. Chápal to jako protistátní a protikomunistickou demonstraci a řekl to známé, ať Sokol raději nefunguje, než aby fungoval proti nám. A to byla samozřejmě naprosto jednoznačná adresa akčním výborům, aby prostě začali vylučovat Sokoly z řad té sokolské organizace, takové Sokoly, kteří v podstatě tedy nebudou souhlasit se stávajícím
režimem, který nastupoval. No a tady máme zápis z takové komise pro sokolské otázky, která se konala tady v Líšni 11. řádu 48, že a například tady máme zápisy obvinění bratr Miroslav Švehla a bratr Jaroslav Bár, kteří jsou nařčení, že při průvodu Prahou provolávali protistátní hesla a tak dále. Oznámení učinil ten a ten a teď se to bude vyšetřovat, etc. No takovýchto udání byla celá řada a v Líšni vyloučili z jednoty potom, a já bych je vyjmenoval, Marii Hrdou, Boženu Hromkovou, Anu Šponerovou, Jarmilu Pokornou Lazarovou, čili náčelníci, že Marie Anu Jakubíčkovou, Růženu Křivánkovou, Anu Sedláčkovou, Ludmilu Novotnou, Anu Vybralovou, Jarmilu Studínkovou, Jaroslava Bára, Alojze Pokorného, Leopolda Křivánka, Jindřichu Švehla staršího a Hermana Studínko, Josefa Koukala. Ti byli vyloučeni, ostatní dostali důtky a byl to do velký, a někteří odešli úplně sami, že už se Sokolem nechtěli mít nic společného. Čili byla to teda taková, jo, můžeme jít na další, to už tam nepatří. Další část, to je jenom zbytek něčeho, co jsem tam chtěl dávat. A ne. Takže se dostáváme, to byla taková velice smutná epizoda vývoje sokolstva a sokolů u nás v Líšni speciálně, která vnesla do líšenské společnosti prvky, které v ní předtím nebyly. Lidé se potkávali na ulicích a odvraceli tvář a místo toho krásného pozdravu nazdar, jak se máš, se nezdravili, čili byla to doba poměrně smutná. No a jsme v roce 1948 a po. V roce 1951 dochází tedy k násilnému sloučení jednoty a továrny závodu přesného strojírenství a vzniká tělocvičná jednota Sokol ZPS Líšeň. Vstupují do hry a do československého právního řádu nové zákony a právní normy. Ta činnost tělocvičných jednot je okleštěna. Veškeré divadelnictví, knihovny, veřejná činnost jednot mizí. Zůstává jenom činnost tělovýchovná a tečka, že všechno ostatní jde pod jiné organizace. Prostě komunistická moc přeskládává a reorganizuje celou společnost úplně jinak. V roce 1952 potom mizí i název Sokol z jednoty a v naší jednotě v podstatě máme z naší jednoty máme DSO Spartak Líšeň a od roku 59 TJ Spartak, čili tělocvičnou jednotu Spartak Líšeň. Nicméně život sportovní v jednotě jde dál. Celá řada mužů cvičí na Spartakiádě v roce 1966. Vidíte, že jsou to skutečně staří sokolové, Jara Štrajt, loutkář, gymnasta, fotbalista, Synek náš vedoucí, Alojza Synek náš vedoucí také v Sokole, Pepek Varvažovský a tak dále. Tady jsou potom jejich mladí někteří nástupci, to jsou zase mladší ještě, je to mladší generace než jsme my. No a tady u toho se snad možná můžu zastavit v souvislosti s tím, jak bychom se dívali dneska na Spartakiády. Je to zajímavá věc, celá řada lidí nad Spartakiádami mává rukou, ale současní historikové, například Zítek, který je to novinář také a píše velice intenzivně do Lidových novin, tak se na Spartakiádě její hodnocení dívá úplně jiným pohledem, než dejme tomu je takový ten běžný. Upozorňuje na celou řadu věcí, které přetrvávaly ze sokolských dob právě do těch dob spartakiádních a trošičku tu spartakiádní historii také očišťuje. A zajímavým způsobem se vyjadřuje disident Ludvík Vaculík, spisovatel, doufám, že nemusím vykládat, kdo to je, dávno zemřelý, že který v roce 2012 po návštěvě sokolského sletu v tomto roce, toho posledního prakticky, napsal naprosto jednoznačně právě v Lidových novinách. Já v roce 1955 cvičil na celostátní Spartakiádě. Důvod byl sokolský. Vystoupením na sokolském stadionu jsme se hlásili k národu, ke svobodě, k dějinám.
Hloupí dogmatici to pohodlně označili za komunistickou agitaci. Kolaborace s komunismem, a toto je velice důležité, začínala přísně vzato už tím, že se člověk najedl. Čest byla zdechnout. To je velice pregnantní a silné vyjádření, které si myslím určitým způsobem těm sokolům, kteří pokračovali v tom společenském tělocvičném životě během celého toho období dogmatického komunismu, trošičku pomáhá prostě se svým svědomím. No, zajímavé také bylo, že v těch spartakiádách všude vždycky jsme viděli heslo kupředu zpátkyní krok. Dokonce tak, že celá řada mladých lidí se domnívá, že je to nějaké komunistické heslo, ale to je původní Tyršovo heslo, které prostě ta tělovýchova komunistická převzala a používala prakticky jako propagandistický moment, propagandistické vyjádření. Ty poslední tři spartakiády, dokonce opět píše ten Zítek, v roce 75, 80 a 85 byly koncipovány jako návrat k sokolskému zobrazování národa jako organismu a je velice zajímavé, že na nich na Strahově nikdy nevisela, tak jak bývalo v té době zvykem, sovětská vlajka, ale vlála tam jenom rudá vlajka bez srpu a kladiva. Čili vidíte, že ti historikové si všimnou i takovýchto detailů, které mají samozřejmě svoje opodstatnění a svoji konotaci v celkové společenské historii. Další. Tady se podíváme na vedení té všestrannosti prakticky po celé období od roku 50 až do roku 90 toho té okleštěné sokolské nebo spartakovské jednoty, že to náčelnictvo tvořil Pepek Varvažovský, předválečný, dobrý sokol a gymnasta, Jarka Vaňková, později to od nich převzali Jan Sejk a Květa Lásková. Květa Lásková ještě žije, doufám, kdo žijete na Kostelíčku. Jo? Na vaší ulici tady někde tam vzadu u lesa bydlí a já mám pocit, že by mohla ještě žít. No a organizační věci všechny tedy pořádal po dlouhou dobu, téměř 40 let, Zdeněk Papež. To byl v podstatě člověk, bez něhož se na Sokolovně další nepohlo stéblo. Ve vedení žáků se střídali Zdeněk Lamáček, František Káňa, ve vedení mužů Josef Varvažovský, s vedením žákům pomáhal ještě Sejk a Boček. Zdeněk Lamáček se později po roce 90 stal náčelníkem. Ve vedení žákyň se střídali sestry Neveselá a Ošťádalová. To jsou dcery praporečníka Rýši Smutného a paní Smutné, čili pokračovali v podstatě v té sokolské tradici. Marie Rehortová, sestra tady Milana Součka, že Romana Burešová, Marie Káňová, to je manželka toho Franty Káňa, Lenka Hrbková. O jazz gymnastiku se zasloužila velice významně tady už citovaná Líba Navrátilová, která ji eminentně vyšperkovala a přivedla do organizačně i umělecky kvalitativně na vysokou úroveň. Její následovníkyně už tenkrát prakticky začínali se také v Sokole projevovat Pavla Dvořáková a Hana Závodská, která je dnes vlastně řekněme takovou vedoucí celé té ženské složky na Sokolovně. Vedení žen dělala Věra Vojtová a Eliška Hodová, další, prosím. Tady máte ukázky jenom z toho, jakým způsobem obě dvě ty Ošádalová a Rehortová vedly například na chatovém táboře tady u oslav sokolské žáčky a žákyně, že žáky a žákyně, čili pokračovali v těch sokolských zvicích se svou drobotinou. A zajímavý je tady zápis na Sokolovně v kronice z roku 1969, kdy po jedné schůzi se usnesli Sokolové založit
to, čemu se říkalo to základní tělesná výchova, jako tělocvičný odbor Sokol. Dalo se to do zápisu, odhlasovalo, je to citováno v odborné literatuře a publikováno a já jsem nikde nenašel, že by tento název byl zrušen. To znamená, že musel platit, i když nebyl používán. De jure, tedy tělocvičný odbor Sokol funguje od roku 1972. Je to taková právnická zajímavost, že? I když zřejmě nikdo s tím na veřejnost nechodil. V té době měl Sokol pořád ještě hodně členů, ve všestrannosti pracovalo 120 žáků, 12 dorostenek a 197 dospělých. To byla poměrně velká organizace. Enzítek píše o Sokolu, když to zhrnuje a ten pohled, tak říká docela zajímavou věc. Říká, komunisté chtěli sokolskou formu naplnit novým socialistickým obsahem, ale úplně se jim to nepodařilo. A to slovo úplně je tam velice důležité, protože ono mělo jednotu od jednoty trošičku jiný náboj a jinou náplň a jiný rozsah. Někde to úplně bylo tedy skoro úplně, ale někde to bylo skoro vůbec. Že, takže já si myslím, že v Líšni se můžeme dát. V Líšni můžeme říct, že skutečně ten líšenský duch na Sokolovně zůstal prakticky oním duchem předválečné a těsně poválečné sokolské organizace. Sokolovna zůstala vždycky Sokolovnou, na Sokolovně se mluvilo nazdar a pokud se tam, když už to mám říct, zasoudruhovalo, že, tak to bylo jen výjimečně na výročních schůzích, když na těch schůzích byl přítomen nějaký vyšší kontrolní orgán. No, dejme tomu, můžeme to označit jako také švejkování, ale bylo to tak. Máme tady kapitolku opět ve Svobodné republice. Když se podíváme, už mě to tady nějak dohasíná, jak vidím. Jo. Když se podíváme na ten odbor všestrannosti, tak ten se ohlédl za tím minulým obdobím ve své kronice slovy. Odbor ve skutečnosti po dobu celých uplynulých 41 let pracoval po vzoru Sokola, samozřejmě každoročně vždy o krůček lépe, píše papež v kronice 28.12.90. No, Sokol přešel do organizace, respektive tak bych řekl, Spartak přešel do organizace sokolské zpětně na valné hromadě 15.2.1991, kdy se schválil teda návrat zpět do obce sokolské. Byly s tím problémy, víte, že tam bylo jakési rozdvojení, vznikl jakýsi přípravný výbor, který byl nezávislý na těch pracovnících a sportovcích, kteří na Sokolovně po celou dobu 40 let byli, žili, pracovali, že, a drželi tu kontinuitu se starým Sokolem. V tom novém přípravném výboru byl tehdejší ředitel na měšťance Purkert a potom dvě jména, Vaverka a Novák, že svolali tenkrát valnou hromadu do hospody u Švehlů, tam jsme se sešli všichni Sokolové, dejme tomu staří a stávající, kteří žili na Sokolovně pořád. A byla to velice zajímavá schůze, protože všichni Sokolové prakticky dali pouvoir tomu vedení Sokola nebo Spartaku původnímu, prohlásili, že v podstatě je možno celou tu organizaci přijmout. Ta valná hromada tam zvolila starostou toho ředitele školy Purkerta a náčelnicí Staronovou Jarmily Lazarovou a ostatní víceméně funkcionáře sokolské ponechala. Purkert a Lazarová přišli potom na první schůzi na Sokolovnu a když viděli, jakým způsobem ten Sokol fungoval, jakým způsobem jsme pracovali, hospodařili, co všechno jsme dělali a tak dále, tak se okamžitě na první schůzi svých funkcí vzdali a řekli, my vám dáváme
plný pouvoir, prostě pracujte si tak, jak jste doposud pracovali i nadále. No a to byl signál k tomu, aby valná hromada v prosinci 91. roku zvolila výbor tehdejší jednoty už sokolské v čele s Dolfem Šírovkým, který už předtím dělal starostu a předsedu Sokola nebo Spartaku. Tady jsem já, náčelníkem byl Sejk, náčelníci Květnalásková, vzdělovatel Jindra Švehla, hospodářkou Zena Vašková. Takže vidíte, že v podstatě se nic moc nestalo a ta dvojkolejnost trvala prakticky, řekněme, 14 dnů nebo maximálně 3 týdny. Další, prosím. No a tady už jsou teď pohledy zase do tehdejšího Sokola, vedení všestrannosti. Myslím, že nemusíme jmenovat jména, která jsem jmenoval už předtím, další obrázek. Tady jsme oslavili v roce 92 100 let Sokola. Otevřeli jsme desku, nebo odhalili jsme desku zakladatelům a přinesli jsme na Sokolovnu opět prapor, který byl po 40 let schován u jedné líšenské rodiny. Jindra Švehla jako praporečník za povstání celého sálu a potlesku a zpěvu sokolských písní, tedy etabloval znovu sokolský prapor na Sokolovně. Tady už je pohled na vedení všestrannosti v letech 1995. Ti starší někteří potom z vedení Sokola dál odcházejí, že? A přicházejí nové Sokolky, Lehká, Chmelová, Dvořáková, Minářová, Husáková, Matoušková a tak dále. Signalizuje to už enormní rozvoj rytmické gymnastiky. Ten cvičitelský sbor potom doplňují vedle Bartra Holků i Zukal, Čermák a Styx, které jsme tam někde viděli, myslím, s Vlajkou. A od roku 2000 postupně ubývá žáků a chlapců. Oni se samozřejmě specializují na různé ty florbaly a tyto typy sportu a dívky se orientují především na rytmickou gymnastiku a aerobik. Takže nakonec ten celý sokolský aparát cvičitelský se také orientuje do tří směrů. Na cvičení pro ženy, to je oddíl, který drží a navazuje na sokolské tradice, to je to klasické cvičení ženské, na rytmickou gymnastiku, kde fungují ty taneční skupiny, střevíčky, enigmatik, mystery a tak dále. A každá ta skupina má až 20 vystoupení ročně, včetně mezinárodních, na mimosokolském fóru. Představují velice významnou a náročnou reprezentaci jednoty. Rodiče s dětmi a předškolní děti nám tam cvičí, teď máme potíže s vedením a velice se rozvíjí na místo cvičení toho mužského klasického cvičení na nářadí kulturistika. Starostou je bratr Karel Kašpar od roku 2000 a v podstatě vede jednotu až dodnes. A teď si uvědomuji při tom výkladu, že vlastně je pravděpodobně Milane nejdéle sloužícím starostou Sokola v historii jednoty vůbec. Dokonce si myslím, že tam byl od roku 1997, protože ten Leoš Hurník tam byl opravdu jenom na přechodnou dobu. Byl tam 4 roky. Podle zápisu. No. No tak, já vím, byla to taková přechodná doba. No, vidíš, že jsem se o něm raději nezmiňoval. No, dal jsem to tam, ale přešel jsem to. No a možná, že by tady veřejně měli zaznít i jména těch cvičitelek, kteří dělají ohromnou práci na Sokolovně. Hodová, Dvořáková, Honková, Podlenová, Zukalová, Černá, Závodská, Kloboučníková, Šmerdová, Vrbová, Nevrtalová a tak dále. A s Libovou Navrátilovou jsme se před 5 lety zhruba rozloučili, bohužel. Další obrázek. Teď jsou obrázky týkající se už jenom toho pohledu na některá ta cvičení. Tady vidíte, jak vypadá dnešní cvičení pro ženy. Toto je taneční skupina Mystery z naší akademie v roce 2012. Taneční skupina malých děvčátek Střevíčky z roku 2015 a rodiče s dětmi, kteří zkoušejí takovou tu základní sokolskou obratnost. Další obrázek. Do té sokolské
části organizace naší bychom zahrnuli tedy i kulturisty, protože tam se pěstuje skutečně takové to tvrdé tělocvičení, i když je to spojeno především nikoliv s gymnastikou, ale s posilováním. Tam se to posunulo směrem těm posilování. Vidíte, jak vypadá dneska ta naše posilovna, která je umístěna v suterénu Sokolovny. To jsou její dvě místnosti. No a kulturistika se samozřejmě ráda pobaví dohromady v našich místnostech, něco pojí, protože oni prostě tu svalovou hmotu musí nějak doplňovat. Další obrázek. Dnešní stav jednoty, ta jednota v podstatě tedy je rozčleněna na tu klasickou sokolskou část, na všestranost a na sportovní oddíly. Ta všestranost tu jsem vyjmenoval a už jsme se na nějaké obrázky podívali. Ty sportovní oddíly, na ty už nemáme čas, protože to bylo velice dlouhé. Například basketbal má zpracovanou historii dneska zhruba na 10 strojopisných stránek, enormní, včetně teda mezinárodních reprezentací a tak dále. Toto jež volejbal, stolní tenis, čili to by byly spíše přednášky jiného typu. Další obrázek. Ukážeme si jenom basketbalisty veterány z roku 2012. Je další, prosím, obrázek. Volejbalistky ještě pod vedením Boženy Valové, která vedla dlouho ten volejbal, a ukážeme si, jak vypadají dnešní třeba takové otevřené dny volejbalu, čili rekreační volejbal pořádaný pro veřejnost v oblíbených turnajích na jaře a k Mikuláši, že vidíte, jenom tady je zhruba asi 10 družstev, ono jich tam bývá 10 i více, 25 dokonce, myslím, je rekord na jednom z těch turnajů. Takže je to taková velká veřejná činnost tohoto typu dnešního Sokola. Malá Skopaná, to je poměrně malé družstvo, mladé družstvo, asi 15 let mají v Sokole, ale jsou velice aktivní, hrají dneska v městských soutěžích, špičku těch městských soutěží, a tady vidíte Lakůvku, což je člověk, který je spiritem agens, takovým tím hybatelem celého toho dění malého fotbalu, další a tak. A stolní tenis, který je dneska chloubou jednoty a který dnes hraje tedy ligové soutěže, zvlášť v ženských kategoriích, a teď v sobotu a v neděli otevírá novou halu stolního tenisu v Zámku, kde budou hrát ty ligové boje, protože tato tělocvičná nebo tělocvičná Sokola pro ligové boje stolních tenisů a pro případné návštěvníky není už příliš vhodná dále. No a dostáváme se k poslednímu slajdu, kolik jsem to, no, 10 minut jsem přetáhl, to už tak se mnou bývá. Ale u toho zhrnutí bychom snad se chvíličku ještě zdrželi a chvíličku spočinuli, protože to nám ukazuje vývoj našeho Lišenského Sokola v celých těch 120 nebo 125 letech s jednotlivými daty. A ukazuje nám opravdu celou řadu zajímavostí. Tady máte, prosím vás, pěkně letopočet, rok, čili zhruba od 1890 až do roku 2010, dejme tomu. Tady je počet členů, 250-500, že? Čili ten graf nám ukazuje, jakým způsobem klesaly nebo stoupaly počty členů. Jsou v té chronologii letopočtů je zabudovaná první a druhá světová válka. A tady se podívejme, tady jsou určité aspekty toho sokolského hnutí, které se ukazují v tom, jak se ten Sokol vlastně měnil v celých těch, během celých těch 120 nebo 25 let. Když se podíváme tedy na to období od roku 1892 do roku 1915, do první světové války, tak to byla organizace, která byla pod vlivem čistě národnostních aspektů, zdůrazňovalo se češství, hrdost v podstatě na to, že jsem Čech, a mělo to v sobě takový ten
antiněmecký, antirakouský náboj. Vidíte, dobové plakáty ze sletu to také ukazují. To vítězství, ten prapor, že o toho lva a tak dále, ta nabátí naše rodná tam bývá, že ta vlast také a tak dále, a tak dále. Takže to byl ten národnostní aspekt, byl zcela evidentní a plně převládal. Že potom to přervala první světová válka. Vidíte, vždycky k těm světovým válkám to sokolství jako vzrůstá, ty grafy vzrůstají. Že celé nám to vzrůstá. Světová válka to převrvala, ale hned s nástupem první republiky enormně nasazuje kolem 300-350 členů Sokola a pokles výrazný přichází v hospodářské krizi. O tom jsme hovořili, že jakmile jde o příspěvky, o čas, o práci a tak dále, tak ty veřejné organizace na to doplácejí. Ale ráz té organizace je úplně jiný, protože vznikla republika, už není zapotřebí ten národnostní prvek akcentovat, není zapotřebí ho neustále zdůrazňovat a začíná se nám ten Sokol měnit do prvku státotvorného, nebo změnit. On se velice rychle změnil do prvku státotvorného. Hovořili jsme o Scheinerovi jako veliteli armády v tom v letech 1918-1919. Takže Sokol má prvek státotvorný a tady vidíte už v roce 1938 na plakátu k 10. všesokolskému sletu je Sokol, který drží v ruce, vy to možná z dálky nevidíte, ale když bychom to zvětšili, tak drží ten Sokol v ruce granát, že? A vlastně se ho snaží vrhat, čili bra, a v pozadí je republika. Takže ten plakát ukazuje v podstatě ten akcent obrany národa, obrany státu, čili takové, řekněme, suplování té vojenské síly státní. Takže Sokol tady má úplně jiný aspekt obrany státu, státotvorný. No, po druhé světové válce enormně vzrůstá zase počet členů Sokola. Když bychom vzali jenom ty dospělé, tak se dostaneme s tou křivkou někde kolem 500, že když bychom brali tu mládež, tak to půjde všechno nahoru až k tisícovce možná. A v prvních 2, 3, 4 letech je to boj v podstatě o demokracii. Řekli jsme si v tom 48. roce potom už nastupuje komunistická totalita. Ten boj o demokracii víceméně, bychom řekli, slábne. Sokolové se zařazují do toho, co nám konec konců říká ten plakát, do toho rytmu připraven k práci a obraně, že už tam to vlast tam mizí, že? A už se tam dostává do toho hesla také práce, čili je tam ten vliv tehdejší komunistické totality je tam naprosto zřetelný. No a po 90. nebo po 89. roce a v 90. letech až do současnosti, jakmile se dostáváme do společnosti zcela svobodné, že? Tak mizí totalita, státotvornost není třeba, jsme svobodní a dokonce zařazení v Evropě mezi etablované evropské státy a národní celky a národnostní prvek už vůbec v moderním světě není příliš preferován, i když v poslední době se zase dostává trošičku do popředí, takže tady Sokol dostává vysloveně občanský nádech, občanské pozadí a můžeme říct, že se vracíme vlastně zase k Tyršovi a k té staroantické Kalokagateji, že ten Sokol pěstuje především pohybovou aktivitu jako soulad rozvoje osobnosti, dejme tomu z pohledu duševního a z pohledu tělesného. Ty ostatní aspekty buď zanikají, nebo jdou vysloveně do pozadí. No, na závěr, myslím, bychom si měli říct, že by nám ten občanský aspekt, čili toho cvičení a té radosti z toho cvičení, měl zůstat co nejdéle a ty ostatní aspekty, aby se už raději vůbec v našem životě neobjevovaly. Děkuji vám za pozornost.